Pan Odvárka je tady, to jsem rád, že jste v pořádku. Tak to je důležitý. Prosím vás, a druhou hvězdu této doby, kterou chovám ve svém srdci, jsem si připravil teď. A to je Daria Stomatová, reportérka Prima News, CNN. Tohle je jenom takový šotík, co jsem si udělal na mobil, já to trošku stluvím, tady vidíte. Ta je na Ukrajině, ale ta je v Charkově, v Kyjevě. Myslím, že v Charkově už byla sama se svým kolegou, tedy kameramanem, a pohybuje se neohroženě po všech prostředích. A k tomu, že se tam pohybuje takhle statečně, tak ještě tu práci dělá naprosto brilantně. Ptá se lidí, překládá hned, co říkají, nemá problém jít za lidma do krytu, stejně tak se ptá lidí ve frontě, na co si chtějí koupit, co není, snaží se z nich dostat nějaký takový obecný informace. A podívejte se na ní, já ji strašně obdivuju. A ty její zprávy vysílá i originál CNN Spojených států. Daria Stomatová, gratuluju, jste velká hvězda.